Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videjka. Dneska pro vás mám další recenzi na Rival Blaster a dneska to je hodně speciální Rival Blaster, protože konečně se ke mně dostala tady ta limitovaná edice Overwatch Blasterů. Tuto chvíli mám ze série Overwatch 2 Blastery. Ten první, na který si teď budeme dělat recenzi, je McCreeho Revolver. Pak mám ještě druhý Blaster a to je Ripperova brokovnice, na kterou se podíváme v další recenzi. První věcí, kterou bych asi zmínil, je vůbec ta série Overwatch. A jedná se v podstatě o spolupráci mezi Blizzardem a Hasbrem, kdy Blizzardi propůjčili vlastně tady tu Overwatch tématiku a licenci Hasbru, který udělalo pod vlastně svým brandem Rival Blasterama pistolky, které jsou tematicky dělány prostě do toho světa Overwatch. Je vidět, že Hasbro si nechtělo trhnout ostudu a proto celkem mákli jak na tom samotném balení, tak na tom obsahu toho balení na těch blástrech, protože tohle jsou prémiový blástry. Jsou samozřejmě dražší za prvé, protože to jsou rivalky, za druhé, protože to je licencovaný Overwatch a minimálně 30% ceny je čistě za tu licenci, takže tady u těchto blástrů si člověk připlatí hlavně kvůli tomu, že to jsou prostě Overwatch blástry. A druhá věc, ty blástry jsou extrémně limitovaný. Pokud jde o skladové zásoby, pokud jde o množství blástrů, kolik tady těchto Overwatch blástrů je v prodeji, je to extrémně malý množství. Například nám se podařilo sehnat jenom 10 krabic, protože to množství těch blástrů tady v Evropě je extrémně nízký. Já jsem rád, že se nám vůbec podařilo sehnat aspoň těch 10 krabic. Takže například my máme na obchodě jenom 30 až 40 kusů od každého blástru. Teď vůbec k samotnému balení. Už od krabice si všimnete, že tohle je přece jen trošičku lepší, protože tady máme průhledné okno, kde vidíte dovnitř do té krabice. Uvnitř v té krabici je plastová vložka, což je celkem dost nestandardní. Standardně tam bývají papírový. Ta plastová vložka drží ten blaster úplně jinak než ta papírová, takže tohle je už i ta krabice, takový spíš výstavní kousek. Takže už od té krabice je vidět, že prostě tohle je celkem dost nestandardní balení, který je velmi pěkně zpracovaný. Uvnitř toho balení je velmi nestandardní návod, který je v podstatě taková ikona McCreeho, která se takhle rozloží, protože to je taková skládačka a z obou dvou stran máte plně barevný návod, který vám povídá něco o tom hrdinovi. Řekl bych, že tohle je asi nejlíp zpracovaný návod, co jsem kdy viděl k jakýmukoliv blástru. Velice krásně udělaný, celkem detailní, s obrázkama a podobně. Standardně nebývají barevný, tohle je barevný návod a hlavně velice originálně udělaný. Pak je tam 6 rival kuliček, jsou to standardní rival kuličky, až na to, že na jedné straně mají vyražený logo Overwatch a na druhé logo Nerf, jinak to jsou standardní rival kuličky. Dále v tom balení je McCreeho odznak a ten mě extrémně mile překvapil. Já jsem čekal, že to bude plastový odznak, protože tak vypadal a nečekal bych upřímně, že by tam byl kovový odznak, protože standardně tohle jsou hračky, takže logicky, že tam prostě bude plastový odznak. Nicméně ten odznak je kovový, což mě extrémně překvapilo. Nejenom, že je těžký, nejenom, že je to prostě kus kovu, takže jako jde to cítit. Ale je velmi krásně zpracovaný. Vzadu má klip, ten klip je plastový, je celkem pevný, tváří se, že něco vydrží, takže nebál bych se úplně, že to hodíte za pásek a praskne vám to, protože ta spona vypadá, že něco málo vydrží. Ta spona se dá celkem dost vyhnout, takže můžete si to potom odklopit, dát za pásek nebo prostě nikam, no tady takhle třeba hodit za triko, proč ne, můžete. No a pak tady samozřejmě máme to nejdůležitější a to je McCreeho Blaster. Mě velice překvapilo to, jak je velký a to, jak je dobře zpracovaný. Čím bych asi začal, jsou takový ty základní vlastnosti toho blástru. Samozřejmě je to rivalka, takže má to pojistku, což mě mile překvapilo. Tady ve spodě je takový tlačítko, který když dáte takhle, tak je ten blaster zajištěný a nedá se z něj vystřelit. Potom můžete odjistit, ten blaster je odjištěný. Tady dole je takový oranžový tlačítko, když ten blaster nabijete, tak ono vystoupne. Když ho pak zamáčknete, tak ten blaster můžete znovu nabít, kdyby se vám třeba zasekl nebo něco takového. To je, pokud jde o ty funkční prvky, v podstatě jediná věc, co na tom blástru je, protože na tom blástru nějak nic jiného není. Není tady taktická lišta, není tady žádný držák na šipky nebo na kuličky nebo něco takového. Ne, je to velice jednoduchý blaster. Co jsou tady takový dva cool interaktivní prvky, je tady tahle hvězdice vzadu, které tady na volno. Dá se mimochodem odmontovat, drží to jenom jeden šroub, takže kdyby vám to tam vadilo, dá se to odmontovat a vyhodit pryč. Nicméně je tady takováhle hvězdice, která je gumová mimochodem, to je taková zajímavá věc, že ona je z gumy, ten střed je plastový, tady tohle je z gumy, takže kdyby náhodou jste se na to nabodli nebo něco takového, tak nebude vás to extra bolet, protože není to tvrdý plast, je to guma, což je super. A potom ten kohoutek. Ten kohoutek je spíš převážně taková estetická záležitost. Dá se natáhnout, on se zacvakne, vidíte, že on je prostě v té pozici zacvaknutý. Když zmáčknete spoušť, ten kohoutek se uvolní. Teď k samotné střelbě, protože samozřejmě to je to nejdůležitější. Má to velice netradiční nabíjení. Abyste ten blaster nabili, tak musíte chytnout tady tu hlaveň tady na vrchu a posunout ji dozadu.
Jak jste si všimli, tak se vyklopí buben, ten se vyklopí takhle do boku a objeví se vám tady hlaveň. Je to taková velká, celkem dost macatá trubka. Do té trubky můžete dát 1 až 3 kuličky. Samozřejmě musíte počítat s tím, že čím víc kuliček do té hlavně dáte, tím hůř to bude střílet. Pokud to chcete udělat brokovnici na 3 kuličky, tak samozřejmě můžete, ale musíte počítat s tím, že to doslova dostřelí asi 3-4 metry. Když tam dáte 2 kuličky, tak je to kolem 8 až 10 metrů. Když tam dáte 1 kuličku, tak to bude střílet přes 20 metrů. Takže samozřejmě, pokud chcete výkon, tak dovnitř dejte jenom 1 kuličku, protože na to je to stavěný. Pokud to chcete udělat brokovnici a mi to vyloženě for fun, proč ne, můžete tam dát 2 kuličky, to je ještě použitelný. Pak dorazíte ten předek nebo ten závěr zase dopředu, tím vlastně zatáhnete ten buben dovnitř a ten blaster je připravený ke střelbě. Tak to byl nějaký základní popis toho blastru, teď si z něj budeme zastřílet a pak budeme závěrečné zhodnocení. Tak to byla střelba a vrhneme se na závěrečné zhodnocení. První věcí, kterou začnu, je zpracování toho blástru, extrémně pěkný. Na to si nemám absolutně na co stěžovat, protože tohle je vidět, že to jsou velmi prémiový blástry. Krásně zpracovaný, krásný kostry, detaily, je to velice prostě pěkně zpracovaný blástr. Takže pokud vám jde o vizuál, tohle jsou velmi, velmi vyvedený blástry. Druhá věc je samotná střelba a přesnost toho blástru. Pro mě tohle je nejdůležitější faktor na tom blástru, jak střílí, znamená jak daleko a jak přesně. Je to samozřejmě Rival Blaster, takže pokud jde o přesnost, tohle střílí lasery. Je to extrémně přesný blaster, i ten Ripper, i ten druhý blaster. Prostě Rivalky všeobecně jsou velmi, velmi přesný blástry. V porovnání se šipkovýma, hodně přesný blástry. Pokud jde o dostřel, tohle bez problémů přestřelí všechny šipkový blástry. Střílí to hodně daleko, nestřílí to tak silně jako jiný Rival Blastery, protože máme Rival Blastery, který střílí přes 100 fps a střílí kolem 25 až 30 metrů dostřel. Tohle to ne, tohle to je menší blaster, je to taky tím, jak je zpracovaný, jak je udělaný. Nicméně i přesto, když jsem to měřil na chronografu, měl jsem ústěvou rychlost tady tohohle blastru. V podstatě konzistentní, téměř vždycky to bylo kolem 85 až 90 fps, což je velice krásný. V porovnání se šipkovýma blastrama, standardně šipkový blastery, takový ty novější, bývají kolem 65 až 70 fps. Takže mít blaster, který střílí kolem 85 až 90, je paráda. Takže celkově ten dostřel, ta přesnost tady tohohle blastru mě velmi mile překvapila, obzvlášť když vezmu v potaz to, že tohle je v podstatě replika blastru ze hry. Protože tady u tohohle blastru první věc, o kterou šlo, co je ta nejvíc důležitá věc, když se tady tenhle blaster dělal, je ten vizuál. Protože tohle je prostě McCreeho blaster, tohle je blaster, který je replika revolveru ze hry. A to byl úkol, prostě, který Hasbro mělo, udělat McCreeho revolver. A to se, myslím, povedlo velice pěkně, protože tohle vypadá velmi, velmi podobně tomu, co má McCree ve hře. Samozřejmě museli tam být udělány nějaký kompromisy, protože tohle má být taky funkční pistolka, takže nejde to udělat jedna ku jedné, tak jak vypadá ten revolver ve skutečnosti. A taky musí to stále vypadat jako nějakým způsobem jako hračka, protože kdyby to vypadalo jako revolver a děcka s tím běhali venku, asi by to nedopadlo úplně nejlíp. Další věc, kterou bych zmínil, je rukojeť toho blastru. Já jsem viděl několik lidí na internetu, co dělali recenzi a zmiňovali, že ten grip není úplně pohodlný. Já mám velkou ruku a mě ten blaster do ruky sedne velmi dobře. Takže já jsem překvapený, že lidi celkem dost kritizovali tady tenhle grip, protože mě se drží velmi pohodlně ten blaster. Samozřejmě, když má někdo menší ručičku, obzvlášť extra malé ručičky, co jsou děti pod 10 let, tak tenhle blaster bude takový trošku asi zvláštní, protože on je celkem takový macatej. Je to sice revolver na jednu kuličku, nicméně je macatej. Je to prostě. Je to macek ten blaster.
Takže samozřejmě v malých ručičkách to asi nebude úplně nejpohodlnější, nicméně mě s mýma velkýma rukama mě se drží pohodlně. Já jsem celkem překvapený, proč lidi tady tohle to kritizují, protože zrovna ten grip u tohohle blastru pro mě osobně je celkem dost pohodlný. Rozhodně to nepatří mezi nejpohodlnější gripy, co jsou. Rivalky všeobecně mají extrémně komfortní gripy nebo ty rukojeti, takže tohle to bych rozhodně nezařadil mezi takový ty extra pohodlný, ale rozhodně bych neřekl, že tohle to je špatný grip. Mně se to drží velmi pohodlně. Teď ale ta nejdůležitější věc a věc, na kterou bych chtěl určitě upozornit, je ten nabíjecí mechanismus. Tohle to má velmi netradiční nabíjecí mechanismus, protože ten způsob, kterým se to nabíjí, musíte si přijít na ten způsob prostě. Musíte si jak kdyby naučit a tak nějak ovládnout ten grip na tom blástru, protože vy, abyste ten bláster nabili a na to potřebujete celkem dost sílu. Já osobně bych nedoporučoval tenhle bláster dětem pod 10 let, ani náhodou. Všeobecně rivalky jsou doporučovány od 14 let, klidně bych se tím řídil tady u tohohle blástru. Protože na to, abyste tenhle bláster nabili, budete vyžadovat nějakou sílu. První věc je vůbec, kde to musíte uchopit. Vy musíte uchopit tady tuhle tu hlaveň. Můžete to chytnout tady v tomhle místě. Já doporučuji to zmáčknout tady takhle, prostě vložně to takhle zmáčknout a celý to posunout dozadu. Jo, nesnažte se to chytat nějak tady takhle nebo tak. Čím víc prostoru chytnete, tím líp se vám to bude nabíjet. Když si tam zapřete ruku tady do téhle mezery, zmáčknete to, to je nejlepší. Čím větší plochu chytnete, čím víc toho materiálu chytnete, tím líp se vám to bude nabíjet. Takže určitě doporučuji, nešetřete. Když to chcete nabít, tak prostě pořádně to čapněte a pořádně prostě škubnete. Navíc tady u tohohle blástru je dobrý, když to nabíjete, tak to nabít prostě jednou pořádně takovým prostě cuknutím. Ten nabíjecí mechanismus je očividně nějak zpřevodovaný tady asi do té rukojeti, je velmi tuhej, tím pádem, když tohle to nabíjete, tak fakt vyžaduje to sílu, že to chytnete, natáhnete to dozadu. On vám současně vyskočí ten bubínek. To samotné plnění těch kuliček je extra jednoduchý, vzhledem k tomu, že tam je takový vyřezaný dolík, tak vyloženě jenom chytnete kuličku, tak ji tam položíte a zamáčknete. Tohle je extra easy. A pak to zacvaknutí toho bubínku vy neděláte do toho bubínku, ale opět chytnete ten předek a takhle to dáte dopředu. Jo, a máte to nabitý. Ta druhá polovina toho nabíjecího cyklu je úplně bez problémů, protože to strčí dovnitř kuličku a docvaknout to, to je to nejmenší. Ale ta první polovina zmiňuji, jo, potřebujete na to sílu, není to úplně nejpohodlnější, takže tohle je věc, kterou bych chtěl určitě zmínit. A ještě jedna věc, která se mi extra líbí, je tady tenhle odznak. Tohle to mě fakt velmi mile překvapilo. Na tom celém balení asi nejvíc, protože jsem čekal, že tohle to bude plastový odznak. Nevím, proč jsem nikdy nezaznamenal, že tohle je celokovový odznak, nebo kovový, kromě té spony, protože ta spona je z plastu. Ten odznak je v podstatě asi jediná věc, co jako příslušenství takhle na sebe, co jsem kdy viděl u všech různých pistolek a podobně, od Airsoftu až po nevím co, kdy v podstatě k tomu blástru, k té pistolce dostanete jakože odznak, který opravdu je odznak, jo? Že to není prostě žádný plastový šmejd, že tohle je fakt kovový odznak, který prostě něco vydrží a vypadá dobře. Tohle to mě extrémně mile překvapilo, myslím si, že to hodně přidává tady tomu celkovému balení. Tady tenhle blaster, vzhledem k tomu, že pouze na jednu kuličku a vzhledem k tomu, že má takový trošičku krkolomný nabíjení, pokud vám jde čistě o funkčnost, tak Kronos bude podle mě lepší volba. Nicméně, pokud vám jde ale o vizuál, anebo prostě chcete Overwatch blaster, pak ano, velice vřele doporučuji tenhle blaster. Mě velmi mile překvapil, jednak tím výkonem, jednak tím, jak je zpracovaný, tím, že prostě tam jsou takový drobný detaily. A celkově, tohle je prostě vidět, že tohle je prémiový blaster. Od toho balení až po ten návod, až po ten blaster, jo, tohle je prostě prémiový blaster. A mně se hodně líbí. Samozřejmě je tam nějaký kompromis, a to je ta kapacita, a to je prostě rychlost střelby, a to je to krkolomné nabíjení. Nicméně, pokud chcete nějaký blaster, který vypadá tak, jak vypadá tady tenhle blaster, tak v tuto chvíli nic jiného na trhu není. Jo, takže tohle vřele doporučuji, pokud chcete revolver, anebo pokud chcete prostě McCreeho blaster z Overwatch série. Protože se jim to fakt povedlo. Musím říct, že se jim to fakt povedlo. Pokud byste měli zájem tady o tenhle McCreeho blaster nebo tu Riprovu brokovnici, oba tady tyhle ty dva blastery prodávám na svém obchodě Spectrum Zone a Nerf Market, takže pokud chcete, tak tam mrkněte. Na co bych ale velice rád upozornil, tady tyhle ty blastery jsou limitovaná edice, takže nepočítejte s tím, že tyhle ty blastery budou dlouho skladem. Jak říkám, my máme skladem v tuto chvíli kolem 30 něco blastrů tady tohodle a kolem 30 blastrů toho druhého, toho Ripra. A jakmile se prodají, tak z největší pravděpodobnosti už nebudou, protože tohle je limitovaná edice, to množství těch blástrů, které jsou tady v Evropě, je extrémně omezený. A bohužel tady tyhle ty blástry se nebudou moc doskladňovat, protože tohle je prostě jednorázová akce, která prostě jakmile se ty blástry prodají, tak už nebudou. Tak jo lidičky, to by bylo pro tohle videjko všechno. Kdybyste měli nějaký dotazy tady k tomhle blástru nebo k něčemu jinému, dole pod videem jsou komentáře, tak mi napište. A jinak se mějte fajn, uvidíme se u příštího videa a do té doby. Ahoj.